Střední škola strojní a elektrotechnická ve Velešině se stala pořadatelem 22. ročníku prestižní soutěže studentů a učitelů středních škol ve 2D kreslení a 3D modelování. Letos se klání v dovednostech používání digitálních technologií zúčastnilo 52 nejlepších studentů ze 26 škol z celé republiky. A co konkrétně měli studenti za úkol? V té kategorii 2D kreslení dostanou vzorový výkres a vlastně mají za úkol v určitém čase ten výkres vypracovat v tom softwaru na počítači. A co se týká té kategorie 3D, tak zase podle výkresové dokumentace mají za úkol vytvořit objemový model podle zadání, někdy například vytvoření funkční sestavy. Studenti tak mají jedinečnou příležitost všem předvést své technické dovednosti. Oni tady předvedou něco, jsou to většinou velmi kvalitní výkony a nám vlastně dávají naději, že právě takoví studenti vstoupí na vysokou školu. Na soutěži se prezentovaly i významné jihočeské firmy, které si ze studentů vybírají své budoucí zaměstnance a podporují je v jejich dalším studiu na vysoké škole. Technických odborníků je totiž stále žalostně málo.